A omluvím se osud do druhého pracovního dne. Ty seš na nějak nacizí. Já vidíš čtvrtý štát, jo, už to vidím. Nekřič na ně. Na korunu, já jsem dneska ještě nekřičel. Ukrajina. 15 minut je pro vás, hodně zdaru. Yeah.
to se mi zase nezlobo péro. Ta Miley Cyrus. A neviděl kouli. Vracím se domů na dráhy kroky, vím o máme, skříňu se stále zaváže, tuží se světce na sračky, takhle nezvací, tím se znám na stavu, dvaň a požehnám, a všechny jasný poselství, on se říká, vychovali z nás budoucí architekty, inženýry, chemiky, policistu, ekonoma, doktora a jednoho filmového režiséra. Eli Kanáru. Já jsem takový, něco úplně jiného. Thank you.